Kaufland přináší skvělé akční nabídky od 20. do 26. srpna 2025. Tento týden nabízíme kvalitní prosecco voskariny za skvělou cenu, tradiční pomazánkové máslo a výhodné balení psích granulí. Na této stránce najdete smetanový jogurt Florian, italské hrozny, semolinové těstoviny a tuňákový salát se slevou. Akční nabídka piva Kozel, zubních past Sensodyne, energetických nápojů Tiger a čokopiškotů Figaro s velkou slevou. Z Kaufland Card získáte extra slevy na jogurty, sýry, ryby a další produkty. Nezapomeňte využít týdenní kupóny. Vínová nabídka týdne, pivo Pardál, víno Motýl a prémiové likéry s výraznými slevami pro držitele Kaufland Card. Ochutnejte výrobky Opavia Brumík se speciální slevou při platbě Kaufland Card, ideální sladkost pro celou rodinu. Objevte prémiové výrobky Rio Mare a Kikkoman se slevou při použití Kaufland Card, kvalitní rybí speciality a sójové omáčky. Čerstvé ovoce a zelenina za skvělé ceny, avokádo, švestky, jablka Gala, mango a melouny s výraznými slevami. Pokračování nabídky čerstvého ovoce a zeleniny, saláty, dýně Hokkaido, meloun Piel de Sapo a bílé zelí za akční ceny. Květinová nadílka, růže, orchideje, vřes a hortenzie za výhodné ceny. Skvělý dárek nebo dekorace do domu. Čerstvé pečivo a sladké pochoutky, pizza párek, croissanty, donuty a hamburgerové bulky s výraznými slevami. Široký výběr čerstvého masa, vepřový bok, hovězí kýta, panenská svíčková a mleté maso mix za skvělé ceny. Rozšířená nabídka čerstvých ryb a drůbeže, pstruh, kuřecí řízky, krůtí maso a marinované speciality s akčními cenami. Lahůdky a sýry z pultového prodeje, šunky, zavináče, sýrové pomazánky a další delikatesy se slevami až 39%. Prémiové uzeniny a sýry, farmářské klobásy, anglická krkovička, sýry z plísní a další speciality za výhodné ceny. Lámankový chléb s vyšším obsahem vlákniny, zdravější alternativa běžného pečiva s bonusovými body na Kaufland Card. Vaječné těstoviny se slevou 20%, skvělá příloha k obědu nebo večeři. Získejte navíc 2 body na Kaufland Card. Vlastní značky Kaufland, mléčné výrobky, sýry, jogurty a tvarohy od českých výrobců za skvělé ceny. Pokračování nabídky vlastních značek, uzeniny, těstoviny, saláty a pečivo s bonusovými body na Kaufland Card. Zpátky do školy s Kauflandem. Připravte se na nový školní rok s našimi výhodnými nabídkami školních potřeb. Vytvořte dětem zdravé a zábavné svačiny, typ na šmoulí tvaroh s ovocem a další kreativní nápady. Mléčné výrobky vlastních značek, tvarohy, mozzarella, řecký jogurt a sýry s výraznými slevami a bonusovými body. Bioprodukty vlastních značek, javorový sirup, zmrzlina a další prémiové výrobky v kvalitě bio za skvělé ceny. Čerstvé bagety plněné šunkou, kuřecími stripsy a dalšími pochoutkami, ideální svačina na cesty. Široký výběr bioproduktů, zmrzlina, javorový sirup a další pochoutky pro náročné zákazníky. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Suché potraviny vlastních značek, vločky, med, pistácie, těstoviny a další základní potraviny se slevou. Sladkosti a pochutiny, čokoládové pralinky, cukrářské piškoty, sirupy a instantní nápoje s výhodnými cenami. Čokolády vlastních značek v různých příchutích, skvělý dárek nebo sladká tečka po jídle. Nealko pivo Bruncevajík a další nápoje vlastních značek za skvělé ceny s bonusovými body na Kaufland Card. Vína a alkoholické nápoje vlastních značek, Esoave, Nero de Avola, Chardonnay a další kvalitní výrobky se slevou. Drogérie vlastních značek, zubní kartáčky, ústní vody, toaletní papír a další hygienické potřeby za výhodné ceny. Samobslužný prodej, sýry na grill, paštiky, smetany, jogurty a další chlazené výrobky s velkými slevami.
Hotová jídla, rýže, polévky a zmrzlinové speciality Magnum s výraznými slevami až 50%. Ideální snídaně, mléčné kaše, toustový chléb, croissanty a kvalitní sýry za akční ceny. Koktejlové inspirace, prosecco martini, ovocné nápoje Caprio a snídaňové cereálie se slevami. Proteinové výrobky, tyčinky, nápoje, pudinky a jogurty s vysokým obsahem bílkovin pro sportovce. Kvalitní proteinové produkty pro zdravý životní styl, ideální pro aktivní lidi. Sladkosti a slané pochoutky, čokolády Milka, M&M's, opletky Sedita a další laskominy se slevou. Výběr prémiových piv, Pilsner Urquell, Bernard, Svijanský Más a další značky za akční ceny. Luxusní alkoholické nápoje, rum Zacapa, whisky Johnny Walker, gin Gordon S a míchané drinky. Široká nabídka alkoholu, vodka, prosecco, likéry a vína od kvalitních výrobců se slevami. Nápojové novinky, ovocné sirupy, minerálky, ledové čaje a limonády pro osvěžení v létě. Čisticí a prací prostředky, jar a vyváže, prací gely a čističe s výraznými slevami až 50%. Kosmetika a péče o tělo, šampony, sprchové gely, krémy a deodoranty od předních značek. Dětské potřeby, plenky, vlhčené ubrousky, příkrmy a další produkty pro nejmenší se slevami. Krmiva a potřeby pro domácí mazlíčky, granule, konzervy a pochoutky pro psy s výhodnými cenami. Pokračování nabídky pro domácí mazlíčky, kapsičky, piškoty a další speciální produkty pro psy a kočky. Psací potřeby a kreativní sady, pera, zvýrazňovače, omalovánky a samolepky za skvělé ceny. Výtvarné potřeby, pastelky, fixy, bloky a papíry pro školáky i kreativní dospělé. Kreativní sady na malování a kreslení včetně pomůcek a zástěr, ideální pro rozvoj dětí. Kuchyňské pomocníky, mixéry, roboty, formy na pečení a další spotřebiče za akční ceny. Kuchyňské náčiní, pánve, fritéza, mlýnky a nože pro snadné vaření s výraznými slevami. Nářadí a měřicí přístroje, vrtačky, vodováhy, detektory a další pomocníci pro kutily. Pracovní oblečení a obuv, trika, kalhoty, mikiny a pantofle za výhodné ceny. Profesionální nářadí, brusky, pily, frézy a další stroje pro náročné kutily. Barvy, laky a malířské potřeby, akrylátové tmely, lazury a univerzální barvy se slevou. Akumulátorové nářadí, vrtačky, brusky, vysavače a další pomocníci s lithiovými bateriemi. Víkendové superceny, broskve, sýry, párky a sušenky Opavia s výraznými slevami. Prolongovaný víkend, ploché broskve, cheddar, párky a pivo Braník za skvělé ceny. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu.